Čepéru, zdraví Čepéru. A na to, že nebyly dlouho videa, tak... No, bych dneska chtěl udělat nějaký to video. Video bych bylo z toho, že bych šel koupit ty marshmallowny, nebo co to je, nebo ty žíželky challenge. No a prostě to bych chtěl koupit, potom jsem si objednával jelly beans, takže jsem si objednal jelly beans, aby jsem měl hodně lajků, ale hlavně to je kvůli vám. No a co bych vám řekl, dneska natočím ještě video s Chubby Bunny, potom se žíželkami challenge a potom natočím na počítači třeba, já nevím, fidget, já fakt nevím, ale prostě musím si pořídit něco na můj mobil a za ty palce to tady lítej takhle tady, za to se moc omlouvám, že to natáčím blbě na mobilu. No a to je všechno, já se s váma loučím a zdar.